Rastam Saga 2 je hra na PC Engine. Bude to zřejmě chodička s nějakým bojovníkem s mečem. Hrozně nečitelný písmena a za chvíli zmizí, takže to ani se nebudu snažit. Ani to nedořeknu, proč to nepřečtu. A už to je pryč. Je to nějaký hodně hezky vybarvený. Já si tady posunu kameru. Jsem zvyklý na grafiku z C64 tady u té hry. Takže tady to vypadá líp, ale hůř bych řekl. A ještě seká takhle nějak divně, co to je. Normálně? Doru můžu sekat, čikmo. Au. Stačí držet. Aha. Tohle je nějaký ohýnek. Počkat. Aha, on zároveň hází oheň. Můžu zabít přes zeď, to je divný. Si to nezmizí, nějaký boxerky nebo co to je? Co je? O, jsem nějaký nabušený. Proč je tady to houpátko? Ale co to tady máme? Měl moc vysokou hlavu, tak to sejmu. Tohle asi nechci, protože mi se líbí to, co mám. Nevím, co to je, sice tohle dole, ale radši to nechci. Tohle je dobrý. Teď nevím, jestli když mu skočím na hlavu, jestli ho zabiju. Asi ne, to vypadalo. Jsem se ještě nepodíval, tam mám životnost, či, ježiš, ono je to na čas, level a pl, jo, to jsou asi životy, 5 životů, proto skáče hrozně do dálky. Nevím úplně, jestli chci, sakra, no to byla životnost, aha. A když se nerozeběhnu, tak to skáče blbě. No, teď to skočí přímo jemu na hlavu. Skákání je šílený. Ale to je to, co mám. Můžu tudy proskočit? Nemůžu. Ale nevyskočím. Jsem si to vzal zbytečně znova. A kdyby se to náhodou nějak vylevlovalo. A já musím spěchat, sakra. Nevím, jak je dlouhý level. Jo, jsem se tam trošku zasek. To skákání strašně to ovládání komplikuje. Když skočím normálně a dám do strany, tak to skáče takhle malinko. A když jdu a skočím, tak to skočí strašně daleko. Co to je? Nějaká speciální kostka. To určitě mám nějak použít. Já nevím jak. To bude už nějaký level a já ho neumím použít. Teď se musím prokopat dolů. Aha. A tady další. Ty půjdeš dolů, to vím, tebe už znám. Možná bych to tam měl ještě rozbít a pod tím by se objevil nějaký bonus, ale radši se nebudu zdržovat. Takže teď je tady těch kostek víc, takže ty jsou jenom opravdu jako překážky. Nevím teda, proč blikají. Protože s nima žádný bonus nebude, když je jich tam tolik. To vypadá jako boss, to vypadá jako boss. Co to je za vetřelce divnýho? Oni mi sebrali střílení. No, mám nula. To nebyl boss, byl. To? Severu? Uf, jedna čárka mi zbyla. Co to je? Mám oheň, jo. Něco s ohněm. Oni mi to úplně sebrali. Co to je? To je malý prdiola. Nejde zabít, nejde. Je tady více, že musím dát dlouhý skok. Počkat, zalez za obraz a zmizíš. Jo.
nezmizíš. Vemeš si posilu ještě k všemu. Ne. Oni mi dali to základní, no to je ještě blbější než to, co jsem měl. No, vlastně, padající hlina na hlavu a já už mám nula. Co to je? Jedna rána je po něm. Hlavně, že mě zabil. No, mečík, to je to samý, co mám fotné. Už to je pořádný kinžál tohleto. Jenže on s tím nemáchá. To je hrozně špatně se to trefuje všechno. On s tím napřáhne za sebe a pak před sebe a ten celý oblouk, kterým by s tím měl máchnout. S tím neudělá nic asi. Tam je to bezpečný. A vypadá to zajímavě. Au. Šutry blbý. To je nezabitelný. Nebudou tady padat šutry. Dobrý, no. Co s tebou? Jsem usek hlavu. Jsem se tak bál, že jsem ani nestíhal koukat, co dělám. Půjdu horem, tady to bude bezpečnější, když mi... Já mám nula. Když mi se nespadnou šutry na hlavu. To nevím, jak mám u tohle bezpečně zabít. Musím nějak načasovat. Jde teda na milisekundy. Čeká, tam je nějaká díra. Nechci padat. Proč to přeskočím? Já to moc dobře vidím. Oni si mysleli, že to nevidím, ale já tu díru viděl. Proč půjdu spodem? Ne, jo, půjdu spodem, když to vidím nahoře. Proč mám ten štít, když... Ne, k ničemu mi to není. Ne, žádný tlačítka další, nebudu zkoušet, nebudu. Ono to žije, já myslel, že to vykvete a chcípne. Nula. Jsi nějaká cirkulárka zadarmo tady jezdí. Aha. No. To je tam jenom proto, abych nemohl skákat. Tohle zabiju teďka. Aha. On je ze dvou částí a ona může chcípnout každá část zvlášť. Mám dva životy, tady bude zase boss, ne. Tentokrát půjdu horem. Odpál, on je naváděcí. Tak to je dobrý, no. A co s tím mám dělat? Počkat, já můžu zapíchnout takhle. Jak to, že to neto, když... No, když tohle jsem dělal. Tady zase něco bude padat. Vlastně, nejde to zabít. A on do mě ještě hází sekery. Vohně v protisměru. A ještě rozsynchronizovaný. To je nejhorší. To člověk nemůže načasovat. No, jsem to skočil víckrát, než jsem chtěl. Kolik mám života? Málo. Se ani nemusím ptát, to vím. Ne, drž se, ne, nechoď tam. On se chytí sám. A dlouho žít nebudu, jak tak na to koukám tady. Tamhle je zase ten parchant. Sakra. Třebu sem, tady se skrčit. Ono mě to připálí hlavu, jasně. Tak hezky jsem to měl vymyšlený, jdu pryč. Taky dobrý. Jak to, že to nejelo nahoru teď? Ten plamen jel až nahoru, teď jede až nahoru. Předtím nejel. Vypadá, že je tady díra. Tady je díra. Já brzdil ve vzduchu, jenže to byl ten velký skok, který nejde ubrzdit. Připojit. A, jsem připojen. To je šílenost. Hrozně velká postava. Mě to vožehne, počkat. Já mám to nějak jako vyblokovat. Můžu jít krzeť, jo.
To je divný. Je to divný. A je boss. Kameruza. S kým mě přijela? Tady s tou neakční postavou mám tady něco vymýšlet, jo. Dobrý. Zkusím tu nemoji taktiku. Jenom nemusím úplně stát v tom nepříteli, no. Kdybych vymýšlel něco pokročilejšího, tak by to dopadlo jenom hůř. No, posílají na mě těžší nepřátelé. Který umírají na jednu ránu. Konečně nějaká zbraň, co to je? Tak děkuju, no, level 2 mám tamhle dole. No, nevím, jestli jsem měl od začátku nebo ne. Tenhle nahlední. No, samozřejmě, že to nevyšlo. Co to je? Co to je? Potřeba něco hodit. To jsem nechtěl. Držím dolů, aby píchal dolů. Ne. Jak to, že on to teďka mě netrefil? Jsem mu to nějak vyblokoval, se mi zdálo. Jak to, že? Když to takhle držím, tak to vyblokuju. Jenom bez ničeho, když nic nemačkám. Se mi nezdá. Bo jo. A jo. Hele? No tenhle ne? Tak já nevím. Tady to zase vyblokuju. Si záleží jak co. Plná životnost, dobrý. Ale nějaký nový nepřítel. Musím tu udělat velký skok. A rychle pryč radši. Se budu plazit. Čekaj, tyhle ty bych mohl zabít. Nevím, jestli... Že on tam tím neseká, no, tím směrem zrovna. Tak je tam nechám žít za trest. Takhle. On to moc daleko nepíchne. Centimetr vysoko. Teď bych to mohl zničit. Nemohl. To je statická překážka. No, malinký skok to udělalo. Ale tenhle, tomuhle to vyblokuju. Ne, ne, ne. Sakra. Cirkulárka. Tamhle je něco, co do mě bude střílet. Jenže co s tou cirkulárkou? Teď kdybych skočil. A stejně to tady všechno pozabí. Takže to bouchá tamhle za mnou. To je někdo zarostlej? Co se to tam děje? Nějaký kas asi. Divnej kas teda. Ne, já to radši tam nebudu chodit. To je kas, já tomu věřím. No, to. Jak tohle to má přežívat? To je normální. Něco jsem sebral asi čas, brzdil jsem. Všechno mě tady kuchá úplně totálně. Voda na stropě. No, co to je za nepřítele? Tohle je zase to padací. Tohle zřejmě se střelit nemůžu, že ne? Prostě jenom... No a tamhle někdo chodí na centimetru čtverečním. Když vyskočím šikmo a takhle bych ho zapích. Jsem se snažil, ale... Jsem úplně nechtěl skákat takhle dvakrát. No dobrý, no. To je docela šílená hra teda.
To mám nejradši, když tam někdo letí a já ho nemůžu trefit, ale on mě jo. To se mi taky líbí, tohleto. Já mega skok, přeskočím všechno, kam chci a spadnu tam, kam nechci. Tady musím dělat nějaký polomalý velký skoky. Brzdit ve vzduchu. Občas se to dá, no, tak tohle už se nedá. Nevím, jak to, že jsem vyskočil ještě od té lávy. Ne, ne, brzdi. Ježíš, zase tohle. Tyhle ty špagáty nemám rád už od Pitfalla. No, to přežil, zázrak. A ježíš, další boss. Já jsem ještě ani jednou netrefil, že jo? Tak co s tím budu dělat? A jdu pryč. Ale, teď jsem ho trefil. Au, tak tady jsem skončil. Mně furt přijde, že já jako neumím nějaký základní chmaty, přece tímhletím se nedá bojovat. On dá hlavu dopředu jenom když seká. No jak ho asi mám trefit? Tak ho tady takhle navřel. No tak je to úplně k ničemu. No, buď mě sekne do hlavy. Ale jo, jako ten milimetr tam došáhnu. To se nedá, tohleto. Kdyby to aspoň normálně skákalo, tak stejně ne. No game over, a už se nemůžu připojit. To je pekelnost. Tak tady teda nevidím šanci, že bych se dostal někam dál. Já se podívám ještě, jak to bude samohrát. Jestli mi to tam neukáže nějaký zázračný dlouhý útok dopředu. Protože si ne. Tak teda nevím, co to má znamenat. Jestli mi to vůbec něco ukáže. Vypadá, že to nic dělat nebude. Asi nebude, no. Tak to se nedozvím vůbec nic. Hele, něco jo. Aha, tak to ne. Ale teď hraje muzika. Ta předtím možná nehrála, takže teď je potřeba. Aha, ona už nehraje dál. Tak tady asi žádný demo nebude. Tak já to zkusím ještě jednou. Ale podle mě se nedostanu ani tam, kam jsem se dostal teď. A jestli jo, tak tam zase chcípnu. Protože tady vůbec... Jako jsou dobrý hry, kde člověk cejtí, i když pořád mu to nejde a dostává se aspoň o kousek dál. A nebo aspoň vidí, kde dělal chyby a jak to má udělat správně. Ale pak jsou hry jako tohle, kde vůbec jako neví. Nějaká výbušná zbraň. To je docela dobrý, to bych se asi nechal. No, to je takový rozprašovací, tohle jsem si ještě nikdy nevzal, takže to nikdy neuvidíme, co to dělá. No, měl by to být rozprašovací víc. No teď se mi to třeba povedlo. No. Se mi povedlo tohleto, hrabání pod sebe. A stejně mě to zabilo. Padal jsem mu na hlavu, že ho to se smaží a nic. Teď se to povedlo. To byla moje jediná šance, co jsem mohl udělat totiž, protože už to nešlo zabrzdit, když jsem udělal ten velký skok. Půjdu horem tentokrát. Když ho zabiju. Je. Jo, to je ten základní, to nechci. Aspoň to tak vypadá teda, nevím, jestli to ono, ale vypadá to tak. Tak všichni zalezli. Tohle je dobrý, že je to takový rozprašovací, že to sejme většinu nepřátel všude možně. Ale nahoru to nefunguje, to je divný. A můžu jenom hrábnout. Tak se to nerozprskává.
zajímalo, jestli když mi ta kostka spadne na hlavu, jestli se něco stane. Asi to nebudu radši zkoušet, sakra, co je tohle. A to radši nechci. Chci mít tuhle zbraň co nejdýl, co to jde. To je dobrá, ale. Co ten netopěr to tady breakuje, že furt jde za mnou? No, mohl tam zůstat zaseklej a žít, ale ne. Tak to má. Zabiju tě. Je. Oni mi zase sebrali. A je tu hej, to bylo rychlý. No taky, že mám tuhle rychlou zbraň, a kdybych měl tu základní, tak teda nevím, co bych teď dělal. Jakmile ji ztratím, tak bude po mně. Tenhle má zase dlouhý meč, nevím, jak ho zabít. Ten je prostě vždycky kuchne. Co je? Já to ne to, jak to, že to jsem se změnil tady s tím mečem? Já jsem to sebral, dostal jsem v ohně a pak jsem zase se změnil. Tak to už si můžu vzít tohle, co to je? Nic. Asi to samý. Ale zase... Aspoň mám tohleto střílení, takže na dálku někoho můžu sejmout. Třeba toho prdělu malýho, který nevím, jak ho mám jak zabít. Když on na mě šáhne, no sakra, co je zase tohle. Co když to nechci, ani jedno, ale stojím. Nevím, co se stalo. Životnost, to jediný poznám. Tři životnosti, potřebuji další životnosti. Budou šutry? Jo, už jsem to čekal. Teď zase budou šuty. Oni jsou to spíš nějaký cihly, nebo co to je? Kdyby ne, já tomu nevěřím. No tak když tady nic není, tak se zabiju dobrovolně. Tady budou. No jak se tomu mám vyhnout, když mi to padá rovnou na hlavu, to teda taky nevím. Ale takhle na dálku jdou zabíjet tady ty potvory, dobře. Ne, díra! Ještě jsem si všiml na poslední chvíli. Takový neviditelný. Pozadí. No a do konce hry budu tady s tím párátkem, že jo. Jdu horem, minule jsem šel spodem. No, tak teď jsem skončil, doteď jsem dostával power-upy. Asi k němu mám nějak rychle skočit. Životnost, děkuju, když mám plno. Já vyskočím, zapíchnu ho. Zázrak, on se mi to povedlo. Životnost a haxny. Dejte to sem. Aha. Ježišmarja, v ohně. Rozsynchronizovaný v ohně, ještě všim. Už jsem si říkal, že to přežiju. On to ani nepadá. Já padám, mám doprava, držím a on si jede pomalinku takhle do strany. Ani na druhou kostku nedoskočí. Co tamhle s tím opičákem zeleným. Tohle mě tady spálí, to známe, takže tam můžu rovnou... Nemá smysl tady vymýšlet. To je ještě horší, protože pak jdu akorát pomalejš. A zabije mě to o to víc ještě. No to už nejde vybrzdit, prostě. Brzdil jsem, ale ne. Já jsem málem promáčk v klávesnici. Teď jsem to málem... Au. To už vím dopředu, že mi to zabije. Nevím, co proti tomu dělat.
jo, boss s fusátkem. Nemá smysl utíkat podle mě, to by bylo jenom horší. Souboj s bossem. Bla bla bla, takže ty těžší nepřátelé na mě teďka posílají level 2. Zase jsem si nevšiml, jestli jsem vyleveloval jako cestou, anebo že jsem něco sebral. Podle mě to bude asi, že se dostanu do tohohle levelu, tak už. A nebo to je prostě jen ukazatel levelu. No. On než se rozmáchne půl hodiny, tak ho ten prděla kuchne. No, teďka mám tenhle ten samopál, jenže to bych zase potřeboval spíš ten velký meč tady. Ježiš, voda. Tak to... No, tak to je po mně. Životnost mi to dalo. To je dobrý, že mi to dává ty životnosti, když umřu. Mám ten štít, takže mě to může trošku jako ochraňovat. Akorát, že mě to nikdy neochrání. Tady předtím mě to ochrání. Hezky, tentokrát mě to nic nezranilo, to je zázrak. Za to tady. No, tak já musím, až když to pojede doprava. Mě to stejně zabije. Aspoň byla šance, že se to nemuselo stát. Pojď. Čekáš na smrt, tak. Zase voda. A já to radši proskáču, protože bylo moc nebezpečný. Tady něco je, nevím, co to je. Seberu to. Co mi nepovede větší skok, tak prostě mě to zabije. Se vody. Rychle pryč, jsem nestih rychle pryč. No a tady bude tohleto peklo. Doslova peklo, protože je to s ohněm. Chci ho zabodnout. Povedlo se to. Poprvé se mi povedlo něco, co jsem chtěl udělat. Tady není místo na nic, bouchnu se o strop a ještě mě tam sejme ten oheň. Nebrzdi, brzdi. Já přesto nemůžu chodit, abych jako skočil skrz tu plošinku na ní. Já musím rovnou šikmo. Protože teďka jsem se nezarazil o strop. Ne, tam jsem nechtěl, proboha. Už jsem tam konečně byl. Tak kde jsi v ohně? To jsem taky nechtěl vůbec. Nakonec jsem tady zázrakem. Kolik mám? Málo. Vůbec nemá cenu tady něco časovat. Jsem rád, že nespadnu do lávy na to, abych tady něco načasoval, nějaký skok. No a tady spadnu jako minule. Co to? No to ani nechodí pořádně. Kde se teďka objevím, to by mě zajímalo. Vepředu, jo, ono to čítuje. V můj prospěch. No, já tady musím nějak takhle. Načasovat. Jsem u bose. No, to znamená, že jsem skončil. No, tak ho píchnu tímhle do ksichtu. Že on mě taky píchne. Já nemám žádný účinek. Mám nejmenší píchátko. Jako utíct taky nemůžu, no. To se nedá nic dělat. Tak
maximálně dvakrát bych ho mohl trefit, když se dobře trefím. Což se mi teď nedaří. Takže tímhle způsobem tady zkazím všechny životy. Nebo prostě půjdu k němu. Budu tady takhle zabíjet. Bude možná účinnější, než se tam snaží trefovat. No. Metoda po Karlovsku. Já jsem se dostal dál. Zázrak. Se tenhle ten prdiola, co to je, meč? Velký meč, že jo? Jo. Tady ten nezabitelný, já nevím, co tam je, ale musím ho přeskočit. Dva vedle sebou. Vedle sebe. Co je tohleto za útok? Šikmo za sebe a před sebe a mezi tím nic. Takže mezi tím si tam kouká ten nepřítel veselé na mě. Směje se mi. Střel bych životnost ještě než umřu tentokrát. Trošku dřív. To asi nezabíjí. Nevím. No on bude vykrývat. Obyčejný nepřítel vykrývá. Aha, tak ono to jako zraňuje, i když to takhle cinkne. Jo. Spíš se mi to nezdá. Spíš, když to cinklo, tak to vykryl. A když chcípnul, tak to zrovna nevykryl. No, ten nejmenší prděla mě tady ještě zabije. Radši se takhle poplazím. To bude možná bezpečnější, jsem chtěl říct. No, tak už mám tady zase párátko. Šikmo to neutočí, takže já nevím. Musím rychle pod něj a na něj. Nebo... To je takový divný. Přijde mi to jako, že se náhodně hážou různý nepřátelé a prostě si porádí. Že to nejde, tak to je smůla. To je nějaký hrozně dlouhý les. No, teď mi to píchlo doprava, jsem to chtěl vyzkoušet rychle pod něj a nahoru. Já mám tady něco udělat, už se mi to zdá divný, že tady chodím furt dokola. A furt je tady to samý. A poslední život. To byla akce. Zase tenhle ten kosák. Když se skrčím, tak mě sejme kosou do hlavy. I když nevím, jestli to teď proved ona, nebo ten kostlivec, každopádně je po mně, takže se nedozvím, kam to vede. Už jsem začínal být zvědavý, že to byla taková dlouhá, rovná cesta. No, a tam by byl si nějaký boss, který by byl si úplně debilně zabitej. Zabitelný spíš. No, zabitej možná taky, no, kdybych měl dost životu. Tak bych zase stál v něm a zabíjel ho. No, teď to by bylo všechno, teda, tak jako... To bude asi další hra v řadě, který dám odpad jako hodnocení, protože tohle to je hrůza. Zlatá verze na Commodore 64 jednička, Rastan, obyčejný. To nikdy, já jsem to teda moc nehrál, ale pamatuju si, že to byla jedna z prvních her, kterou jsem si nahrál na kazeťáku a teď se to tam objevilo a hrál jsem. A bylo to takový toporný, blbě se to ovládalo, ale bylo to pěkný. A tohle ani pěkný není, mně se to prostě nelíbí, ta grafika, je to strašně obrovský. To skákání je úplně šílený, když skáču z místa, jako, že když se nerozeběhnu, tak to je o milimetr před sebe. A když se rozeběhnu, tak to je o kilometr před sebe. Takže padám do děr, kam vůbec nechci. Pak jsou tam ty nezabitelný nepřátelé, který musím přeskočit a skákat zase někam. A ještě jsou takový široký, že musím hodně přeskočit a nevidím vlastně, kam je přeskakuju. Kdyby to celý hodně zmenšili, tak by to stejně ničemu nepomohlo, to by museli úplně všechno předělat. Nebo ten útok tím obrovským mečem. On se objeví útok jako, že je vzadu za mnou meč a pak je přede mnou. No a to, co letí tady mě na hlavu, tak tam to prostě ten meč neútočí. A šikmo nejde útočit, jde jenom nahoru nebo doprava nebo dolů. Ty nepřátelé jsou takový těžko trefitelný.
u toho Rastana byl vždycky ten útok, že vyskočím, dám dolů a zaútočím a on pod sebe jako píchne tím mečem. Což je tady taky. Občas se mi to povedlo, jako udělat tenhle útok se mi povede, to je dobrý. Ale něco s tím trefit, aby to nezabilo zároveň i mě, to už je horší. I když prostě někdy jsem na toho nepřítele letěl dobře s tím mečem dole, tak stejně mě, já jsem ho zabil, ale on mě stejně taky zranil. Tak nevím. A nebo ty ostatní, nebo dostávám tam power-upy v prvních levelech, hromady. A dál už snad vůbec skoro nic. A ty power-upy jsou taky různý, některý jsou ještě snad i horší než, no, než ta základní zbraň, to zase nevím, no. Protože prostě s nima někam nedošáhnu, tam je nepřítel, který na mě seká mečem. A já se k němu nemůžu dostat tak, aby mě nesek. Nebo ty vody, co tam jsou, vody na stropě, vody na zemi, vody všude, hážou všechno na mě. Jediný, jak to můžu vyblokovat, je se nehejbat, abych měl před sebou štít, pokud ho zrovna mám. No a když je chci zabít, tak mě to prostě taky zabije. No a tam dál, jak tam byly ty ohně z těch modrých kostek, tak tam už asi opravdu už nevěděli, co by. Tak mi je tam dovolili jít skrz zeď polovinou postavy. No. A ještě ty ohně tam jsou rozsynchronizovaný, že po každý vyletějí jinak, takže si to nemůžu ani načasovat. Leda bych tam hodinu na to koukal, a to nemůžu, když je to na čas. Aby mě to nezabilo, takže mě to stejně vždycky zabilo. No, šílená hra. Takže zklamání a špatný hodnocení tomu dám. No. Škoda, čekal jsem dobrou prošinovku. Nebo aspoň takovou průměrnou. Takže já to vypínám a půjdu losovat hru na příště. A narovnám si kameru. Odeberu to ze seznamu, abych na to zase nezapomněl. Jak mám ve zvyku PC Engine, Rastan. Není tady ještě nějaký normální Rastan třeba? No, bohužel není. No. Kdyby tady byl Rastan 1, to bylo určitě lepší. Tak odečteme posílení platform. Tak. A vylosuju platformu, ze který budu něco hrát příště. Ještě tamhle bych mohl napsat něco. Ještě tam mám nadpis retro hry. NES. Vyhrává NES. Málem zase PC Engine. A já tady ještě napíšu. Tady to nenapíšu. Tady. Popis. Losování hry na příště. Takže kde to máme tady. Tak, už je tady nadpis, aby bylo vidět, o co tady jde vlastně. Takže losuju hru na příště. Frankenstein Monster Returns. To je zase nějaký druhý díl. Já se těch druhých dílů bojím. Jako třeba Twisted Metal na PlayStationu 1 jsem viděl demo, to se mi líbilo. Pak jsem sehnal akorát dvojku, byl jsem z toho zklamaný, že je to dvojka, ne ta jednička, protože to vypadalo trošku jinak. A pak jsem zjistil, že ta dvojka je absolutně nejlepší díl ze všech dílů, co kdy byly a ještě budou, jestli vůbec nějaký budou. Ale to je výjimka. Tohle nevím teda. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji šlosovat, nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Frankenstein. No, Frankenstein, Frankenstein. Frankenstein jsem tomu vždycky říkal. Doporučuju film z roku 90, zase nevím kolik. 94 asi. Takže určitě ne. 96 možná. Je nejlepší film, jaký kdy existoval a lepší už natočený nikdy nebude. Tak ten doporučuju, no a na tu hru se podíváme, jak to bude vypadat, no. Jestli se budou snažit, no podle filmu se nemůžou snažit, jo, tam žádný návrat monstra nebyl. No uvidíme, co to bude.